walked around. Uh-huh. I walked around, uh-huh. Had a look, make sure everything is covered in ice and snow, so it's good. Začalo to tak, že jsem se potřeboval odreagovat od skončeného vztahu a kamarád mě inspiroval k běhu. I když jsem myslel, že nejdřív to nepřežiju po 2 kilometrech, takže pravidelně jsem začal běhat, začal jsem pracovat s prodýcháváním, bolesti, hledáním, jak to zvládnout, jak to překonat, jak odpoutávat pozornost. A začalo mě to natolik bavit, že najednou jsem zjistil, že umím běhat desítky kilometrů, dokonce i na sněhu. Normally we would have also the surveyors as well, but I talked to him before. They have measured the site, and I'm happy with the length. We'll do the briefing now, so everybody knows their role. So if you have any questions, you will ask me, and then we will go and do our work. Joška Šálek, this is for the official Guinness World Records title attempt at the fastest half marathon barefoot on ice and snow. 3, 2, 1, go! Vytvořili jsme společně tady okruh v délce 266 metrů. Mohl být delší, ale v rámci převýšení, který tady přeci jenom je, tak to bylo aspoň takhle nejideálnější. Těch okruhů tudíž musím zaběhnout 79 a v 80. okruhu se otáčím v jednom místě a vracím se do pozice start. Jelikož já jsem dnešní den chtěl pojmout jako takovou oslavu prostě otužilců a takzvaného suchého otužování, a poběží tady na trati dlouhé 5 kilometrů otužilci, který budou nahoře obnaženi a sice v botech, ale prostě bude to taková, jak říkám, oslava jakoby tohoto otužování. Přijede prostě jeden člověk, který po těžkém úrazu téměř nevidí a má amputovanou částečně ruku. A bude mít přítelkyni, která je i zároveň jeho vodičkou. Jeho záměr je taky běžet 21 kilometrů, to znamená půlmaraton v botech. Mně to přesně zapadá do toho mého nastavení, do té mé filozofie, která je, když člověk chce, tak vždycky najde způsob, jak to jde. Větší část svého života věřím tomu, že hranice, na které narážíme, ať už v životě nebo v jakýkoliv situaci, jsou jenom naše vlastní. A když si připustíme, že ty hranice si tvoříme sami a posouváme je, tak je to prostě, otvírá se nám úžasný nový svět. A Joška je toho krásnou jako demonstrací a všude to ukazuje. Mám fantastický tým a jsem za ně opravdu vděčný, protože mnoho lidí mě tady pomáhalo a pomáhá externě se zařizováním, organizačně i samozřejmě podpůrně. A v tomto kontextu v rámci naší spolupráce jsem dostal plnou důvěru od firmy Bevit, protože tam mimochodem to funguje ještě navíc tak, že já skutečně i před touto nějakou naší spoluprací jsem užíval jejich produkty, výživové suplementace, které mě pomáhají na té cestě k rekordům. A tudíž jako jsme se domluvili, že budeme hlouběji spolupracovat dál. Oni mě podpořili a vesměs umožnili, aby se to tady mohlo konat. S Joškou Šálkem jsme přátelé, spolupracujeme již delší dobu a samozřejmě Bevit je o zdravém životním stylu, o podpoře našich těl, naší mysli, našeho ducha. Joška, vlastně to poselství, které dává, se mi líbí, že prostě všechno je možné a vlastně ty jeho výkony, že udělá světový rekord, ale už mu není ani 20, ani 30, a vlastně ani 50. A tak vlastně to jsou takové výkony z říše snů a já jsem rád, že takovým malinkým dílem ty naše výrobky mohou u toho být a mohou těm jeho fantastickým výkonům napomáhat. People do like to break records. The break records is fantastic, but to break 2 records of challenging nature, it's not quite the same. So to get 1, not 2, it's fantastic. The current record stands at 2 hours, 16 minutes and 34 seconds and held by Wim Hof with a time of 1 hour, 50 minutes and 42 seconds. Joška Šálek, you are the Guinness World Records title holder for the fastest half marathon barefoot on ice and snow. Congratulations!
to největší, co si můžeme nadělit narozeninám nebo prostě k životu, je prostě radost. Radost ze života, radost pohybu a vědomí, že prostě štěstí není o těch vnějších okolnostech, ale o nás samotných. Takže prostě buďme šťastní, jo? A já bych rád jako tohle to předal, že i když jako zdoláváme obtížné situace, tak přesto si můžeme zachovat ten nadhled, tu radost. A bez ohledu na to, kolik nám je let, takže bez ohledu na to, že mi je dneska 54, nebo vám je míň, nebo víc, tak vlastně si dovolte věřit tomu, že všechno je možné v jakýmkoliv věku. A když proto začneme něco dělat, tak vlastně uvidíme, jak ten život se nám obohatí. Všechno je možný!